Ahoj lidi, tady Lukáš a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft. Ano, po delší době tady máme zase Minecraft a taky tady po nějaký době nemám. Máme zase něco jiného než nějakou jinou hru než Mafii. Já se omlouvám, že minulý týden nevyšlo video, ale jak si se měl velice důležitou práci a to bylo hraní remakeu první Mafie. Ano, konečně to vyšlo, tak jsem si to musel samozřejmě hned zakoupit. Jo, takhle, já jsem to taky nějakou dobu nehrál. Naposledy jsem to vlastně hrál na streamu, což je vlastně, kde jsme vlastně šli těžit. Takže asi, pokud jste se dívali, kde jsme, tak pokud jste neviděli narození nový stream, tak se na ně určitě mrkněte. Takže asi tak, chvilku jsme tam něco hráli, ale moc jsme tam toho neudělali, takže asi tak. Takže dobře, takže nevím, videa co se týče remakeu Mafie asi nebudou, nebo nejspíš určitě nebudou. Jako není to z toho důvodu, že by mě to nebavilo, to rozhodně ne, mě to rozhodně baví, ale je to z toho důvodu, že můj počítač by to asi nezvládl už, nebo respektive určitě by to nezvládl, protože jsem to zkoušel a docela se to sekalo, takže to asi nepůjde. Ale určitě dohrám dvojku Mafie, když už jsme ji načali, ale počkáte, něco bylo, jo, železo. A tu určitě dohraju, to se nebojte, to jde v pohodě. Tak, to tu máme. A hele, co to tam máme? Zlato a redstone, a ten máme i tady. Jo, já myslím, že potom bychom mohli ušít někam výš, co? Počká, ale to uhlí bychom si taky mohli zase vzít, jo. Tak, jsme tady. Že si to tady nějak obestavíme, aby nám to nepadalo do té lávy. Tak, vykopem si to, pohoda. Tam pod tím bude láva. Jo, bude. Počkej, tak já si to vezmu. Když to opovu takhle, tak, tak. Si uhořím, tak se pěkně naštvu. Dobrý. To vem. A... vypadni odsud. Dobrý. No, máme, myslím si, že, no, železa nemáme za stolik a myslím si, že bychom mohli kopat taky nějak, že zase nějakou dobu jsme netěžili a myslím si, že to teď potřebujeme jako sůl, takže, no prostě to potřebujeme hodně, takže si myslím, že budeme teďka nějakých možná pár dílů těžit, uvidíme jestli, no i možná, že jenom dneska, že něco udělám za kamerou, ale uvidíme. Pokud samozřejmě najdeme něco zajímavého, tak to vykopem, že jo, to je jasný. Uhlí budem brát taky, protože většinou uhlí jsem měl vždycky nouzy v každém saveu. Úplně v každém. Tak tady nic, ale železo. Železo potřebujeme teďka docela dost, no, protože jak jsme stavili ten hrad, tak jsme zlikvidovali docela dost nástrojů. Nebo hrad, to není hrad. To je, no prostě ten barák s tou věží. Že já pokud prohledávám více a více chodeb, tak je blbý v tom, že já se pak ztrácím, kudy jsme přišli a kudy ne. Kam nešli jsme tudy? Ne, tady nic není. Je další železo. To jsem si ani nevšiml. Tak aspoň si dneska uděláme nějakou menší zásobu, sice jsem měl dneska v plánu dělat něco jiného. Že já jak jsem to nějakou dobu nehrál, tak jsem zapomněl, co jsme tady vlastně posledně dělali. Tak já jsem myslel, že se klasicky spavnem tam buď někde u našeho baráku, nebo na farmě tam. U nás, ale fakt jsem nečekal, že se spavnem někde tady. To už nahrávám tak dlouho. Kolik tady toho uhlí je, já za chvilku zase budu mít zničený krumpáč. Dobré, tak asi... dobré. Kolik tady toho uhlí je, to si na zemi děláte srandu, ne? Tak, tak... kolik toho tu je, to je šílený. Kolik toho máme? 300 taky. Co to je? To...
No, konečně. Jsem se bál, že to je nekonečný. Je, hele. Tam bylo uhlí, ale na to už se vykašlám, protože to už máme dost. To už nám došly. Torčky už nám došly z toho jednoho staku. Tak dobrý. Ne, ne, na to uhlí už kašlu. Uhlího? Co to melu? Už to uhlí bylo dneska dost. Co je tady? Nic. Au. Počkej, ale já mám takovej pocit, že někde tady byl nějaký průchod, že jo? Ne, ale ne tady. Nebo to bylo jinde? Já nevím. Jo, tady už jsme byli, no super, že jo, to se bude motat v kruzích. Ach jo, já chci domů, já už nechci těžit, počkej, co je tady? Nepřišli jsme náhodou odsaď? Ne. Au. Pojďme tady dál, co tam je? Půjdem po torčkách. Aha, toho tunelu jsem se ani nevšim. No jasně, tudy jsme vyšli, jo, tady byly ty diamanty, jak jsem je tehdy přehlídnul, no jo, tak už vím, kde jsme. Jo, tady to známe. Tady v tom našem dole. Možná by to chtělo najít něco novýho taky, protože tady už jsme to jako celkem vytěžili, jako samozřejmě najdou se tady ještě věci, kdy jsme nebyli, že jo, ale většinu věcí, co tady jsou, jsme asi vytěžili už. Takže by to pak chtělo možná najít i něco novýho. Nějaký novej důl nebo nějakou jinou jeskyni. Nejlepší je asi kopat v jeskyních, protože přece jenom v jeskyních toho je nejvíce. Protože pokud kopu takhle schody a ani nevím, jestli vůbec něco naj... A prostě kopu prostě do neznáma. Tak kopu do neznáma dál. Ne, do prči, já jsem se lek. Do prčic, tak já jsem se strašně... Já vždycky, když z toho se ozve láva, tak já se hrozně polekám, nechápu proč. Dobré, takže točky si dáme sem. Tady to je, jo, super. Dobrý, tak nějakou dobu teďka zase těžit asi nebudem. A co si tipnu, že je noc? Mně přijde, že den je tady v Minecraftu hrozně krátký. A noc naopak strašně dlouhá. Tak jsme doma. Tak, železo si dáme asi péct. A zlato taky. Tak. Uhlí tam přidáme. Proč si nechám péct kamení? Ne! Tohle jsem chtěl dát a ještě tohle. Vyspíme se, když už. Tak. Jo, vlastně my jsme minule dělali ten tunel, mám takový pocit. Nevím, jestli jsme už dodělali nebo ne, to si nejsem úplně jistý. Okay, tak se podíváme, jestli jsme ho dokončili a nebo ne. Už jsem se lek. A jo, dejme tomu. Co to je? Tady přišel nám nějaký. Tady nám přišel nějaký. Co jsem. Já jsem vyhodil meč? Já jsem ho vyhodil tady. Je, tady je nějaký vesnič. Co tady? Co ty. Co to? Poles. Co to je? Tak nám přišel nějaký obchodník nebo co? Hej, tohle je naše cesta, vypadni odsud. Vypadni odsud, tady nemáš co dělat, padej. Zmetku. Co prodáváš? No tak nic moc jako. Možná bychom si mohli koupit ten, jak se to jmenuje, střelný prach. Ale já bych byl rád, kdyby si z toho našeho tunelu vypadnul, protože... Protože já ti tady nechci kam. No tak to jsem nechtěl udělat, ale to je jedno. Rozplakáme to. No, táhni. Počkej, já to tady zadělám, než nám tam vleze. Jo, ale my teď nemáme stone. No, já myslím, že máme stone nějaký nahoře, takže to... Co prodáváš, kámo? No tak nic moc zajímavýho, no. Nic moc zajímavýho. Tak s bojem, přijď někdy jindy. A to jsou takový ty... Takový kupci prostě, jak tady chodí po světě a něco to.
Tak. A asi si obděláme naše políčko, takže... Tak. Tak. Tak, dobrý. Tak to tady nějak nasázíme asi. Do háje. Já myslím, že máme, ne, nahoře ještě nějaký jedno nebo něco. Ne, já myslím, že bychom nahoře nějaký jedno semínko mít mohli. Můžeš to nechat, těch z boku už mě začínáš nervovat. To udělat nějaký semena, nemůžu to asi něco. Tak jo. Ne, uhlí. Už nechci dneska uhlí ani vidět. Já nevím, co bychom jakoby mohli už nějak dělat v dalším dě, jako... Možná vy, možná bychom si mohli udělat diamantový krumpáč. Jo, těch diamantů bychom se mohli taky zbavit. No, zbavit, jako vyhodit, je to rozhodně ne, ale... Ale mohli bychom si udělat... Co? Jak 14 diamantů a to jsem vzal kde? Jo, já jsem jich získal hodně, když jsem to tam dělal tamto, že jo. Mohli bychom si udělat diamantový krumpáč. Mohli bychom někde uhasit nějakou lávu. A dostat se do nedru, protože to si myslím, že by mohlo být zajímavý. Takže jo, počkej, já se sem hodím věci, mohli bychom si udělat speciální čestku na uhlí, co? Jo, to bychom mohli. Dobré, tak to tady nějak trošku urovnáme, tak... Tak a tak, jo, tak železa bude mít docela dost. Takže máme nějakých půl staků, nebo kolik jsme to vytěžili. No, dejme tomu, cca. A ještě k tomu nějak skoro stak, co tam máme, takže tak stak a půl možná. Něco svědí v nose. Pořád, no dobře, nebudu si stěžovat. Tak, tady si dáme uhlí. Jo, a ten redstone bychom si tam mohli dát, že? Tak. Redstone. Tak. Trošku v těch českách bordel. Fuuu, tu máme tolik cobblestoneu. No to jsme možná si těžili, protože jsme tam šli. Tam dělali ten. Hele, mohli bychom si vzít pár dia. Třeba 5, to bude stačit. Tak, necháme to tak. A uděláme si diamantový meč a krumpáč. Co dělám? Co dělám? Počkej, cože, já tam mám nějakou sekeru? Jo, tuhle. Tak to si vyměním. Tyčky. Třeba. To je úplně jedno. A vyrobíme si diamantový meč. A krumpáč. Nebo já bych řekl, že možná ten diamantový budeme používat na nějaký ty jiný věci možná. Že bych spíš používal ten železný. Tak, už jsem teda dotěžil, vy si ani nedovedete představit, jaká to je, jak to trvalo dlouho, než jsem vytěžil 20 zatracených těch bloků obsidianu. Dobře, tak to tady někde postavíme. A někde třeba to je tady za tím hradem, někde ať nás to neruší. Protože ten portál vydává celkem zvuky a mně se to nelíbí. Takže dáme to někde tady třeba. Jo, tady to dáme, tak tady vytěžíme a dáme si tady náš nether portál. No to se hned těží rychleji ten kámen. Tak. No, dejme tomu. Pár obsidianů nám ještě zbylo. Tak, teď konečně potřebujeme nějak získat zapalovač. Ten získáme jednoduše, tím, že je vidět... Au. Ne, počkej, to nemůže být lopatou, že jo? Prostě rukou něčím. Takže potřebujeme flint. A, mám, a dobrý. Netrvalo to ani tak dlouho. Možná, že už doma něco máme, nevím. Musíme vyrobit flint and steel, což je zapalovač, takže je zlato, už se nám upeklo, dobrý. Máme nějaký 22. level nebo XP, nevím. Jo, že někdy získávám XP stěžení, že když prostě těžíme diamanty nebo něco, nebo redstone ještě, jo, to je tak. Jo, železo jedno potřebujeme, tak. Teďka to počkej, to vlastně můžeme udělat i v ruce ten zapalovač. Jo, dobrý. Tím se dají zapalovat i... No počkej, nic takového nebude. Zapalovat barák si fakt nebudem, stalo nás to dost práce.
A jen tak, aby to schořelo, to rozhodně ne. A je to. Konečně, poprvé v tady této Minecraft sérii jsme v Nedru. Hoho, to se těží nějak podezřele rychle. Takže jo. Ale Nether Quartz jsme vytěžili, nevím, co se z toho, vím, že se z toho dají dělat bloky, ale nevím, jestli se z toho dá dělat nějaký nástroje, asi ne, co. Ale já už natáčím extrémně dlouho, takže to budu muset vypnout, protože nechci, aby tenhle let's play byl nějak dlouhej. Tak příští díl asi budeme taky tady něco v Netru dělat, protože je to zas něco novýho teďka. Tak tohle se těží hodně rychle. Počkej, mám vůbec nějaký bloky u sebe? Mám štěrka, ale tak to není úplně ideální blok, no a tak co. Dobrý, teď to vytěžíme. Škoda, že nemáme silk touch, že by se nám z toho rovnou těžily bloky, ale tak to nevadí. Vidím, že se nám to ještě nezničilo. Wow. Možná, že bychom tady pak mohli v Nedru najít nějakou pevnost, to uvidíme, ale dneska už asi ne, protože dneska nahrávám už extrémně dlouho. Takže pojďme zpátky. Pak se asi uděláme speciální čestku i na Nether věci. Počkej. I na Nether věci bychom si mohli udělat čestku speciální. Takže to si asi uděláme hnedka. Tam si zatím dáme to, co jsme vytěžili. Tohle. A z toho asi uděláme bloky rovnou, protože vlastně to můžeme udělat. Co děláš? To můžeme dělat v ruce, že jo? Protože tam jsou jenom 4. Jo, dobrý. Mě mrzí, že fakt nemáme ten silk touch, protože to bychom z toho vytěžili rovnou bloky a nepřišli bychom vlastně o nic. Máme nějak, to jsme vytěžili lichý počas, myslím, že sudý asi. Jo, my si z toho můžeme udělat světlo redstoneový. No, tak myslím si, že tím Nedrem jsme si otevřeli nějaké nové možnosti. A jo, rozhodně. Příští díl rozhodně jdeme do Nedru, protože tam můžeme dělat spoustu věcí, ale dneska bych už to tady s tím skončil, protože už nahrávám extrémně dlouho. Takže asi tak. Dobře, ale pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, neváhejte dát like. Pokud chcete být informovaní o další mojí tvorbě, tak dejte odběr. Dole v popisku videa máte rozebraný, co všechno používám na nahrávání a tak dále. Já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Loučím se a ahoj!